Willkommen zum zweiten Teil. Vítejte na druhé části. Leben in Harmonie mit Gott. Života v harmonii s Bohem. Wir haben über Wunder Gottes nachgedacht. Přemýšleli jsme nad Božími zázraky. Und vielleicht hat der eine oder andere gemerkt, dass wir hier etwas falsche Vorstellungen haben. A možná si někteří z vás všimli, že o této věci měli trošku falešné představy. Wir haben gesehen, wenn Menschen Wunder leben, ist das kein Beweis, dass sie geistlich waren. Viděli jsme, že jestliže lidé prožívají zázraky, tak to není žádný důkaz toho, že jsou duchovní. Und wir haben an Johannes dem Täufer gesehen, dass wenn Menschen keine Wunder leben, es kein Beweis ist, dass sie ungeistlich sind. A také jsme například u Jana Křtitele viděli, že i lidé, kteří neprožijí žádný zázrak, že to o nich vůbec nevypovídá, že by duchovní nebyli. Wir haben gesehen, dass es eine Täuschung ist zu denken, dass alle zum Glauben kommen würden, wenn sie nur Wunder erleben würden. Viděli jsme, že je to takový klam domnívat se, že by všichni lidé uvěřili v Boha, kdyby viděli zázraky. Wie bei Jesus. Jako u Ježíše. Und wir sehen auch, dass Menschen, nachdem sie Wunder erlebt haben, sogar gewaltige Probleme bekommen haben. Kde my jsme také viděli, že poté, co někteří lidé prožili zázraky, tak jim narostly veliké problémy. Also Wunder sind keine Allzweckwaffe. Takže zázraky nejsou žádnou zbraní pro všechny účely. Gott tut trotzdem Wunder. Ale Bůh přesto zázraky dělá. Und tut diese Wunder nach einem Grundprinzip. A dělá tyto zázraky podle jednoho základního principu. Nämlich wenn es seinem großen Ziel dient. A sice, když to slouží jeho velkému cíli. Die Ausbreitung des Reiches Gottes. A to je rozšiřování Božího království. Wenn Gott sieht, dass es Sinn macht, einzugreifen. Jestliže Bůh vidí, že to dává smysl, aby zasáhnul, dann gibt es keinen Grund für ihn, kein Wunder zu tun. Tak nemá žádný důvod, aby zázrak neudělal. Gott hat die gesamte Weltgeschichte vorhergesehen. Bůh viděl celé světové dějiny předem. Er hat sich auf die verschiedenen Dinge vorbereitet. On se připravil na ty různé věci. Und er hat Werke, in denen wir wandeln sollen. A on připravil skutky, ve kterých my máme chodit. Darüber haben wir letztes Jahr gesprochen. O tom jsme mluvili v loňském roce. Wir werden das auch morgen noch mal etwas anschauen. Ještě se na to trochu podíváme zítra. Aber Paulus sagt hier deutlich. Ale Pavel tady říká zřetelně. Wir sind sein Werk. My jsme jeho dílo. Geschaffen in Christus Jesus. Stvoření v Kristu Ježíši. Zu guten Werken. K dobrým skutkům. Die Gott zuvor bereitet hat. Které nám Bůh připravil. Dass wir darin wandeln sollen. Abychom v nich chodili. Wenn wir in diesen Werken wandeln, die Gott vorbereitet haben, jestliže chodíme v těch skutcích, které pro nás Bůh připravil, wenn wir also in Harmonie mit Gott leben, to znamená, jestliže žijeme v harmonii s Bohem, dann können wir diese Dinge erleben, die Gott vorbereitet hat. Tak můžeme zažívat ty věci, které pro nás Bůh připravil. Das setzt aber voraus, dass wir in Harmonie mit Gott leben. To ale předpokládá, že my v harmonii s Bohem žijeme. Also im Vertrauen in Gottes Möglichkeiten und Fähigkeiten. To znamená, že důvěřujeme Božím možnostem a jeho schopnostem. Wir reduzieren Gott oft auf den Allmächtigen. My často redukujeme Boha pouze na toho všemohoucího. Wir denken immer, jetzt wäre ein Wunder gut. A vždycky si myslíme, teď by se hodil zázrak. Herr, ich brauche ein Wunder. Pane, já potřebuju zázrak. So denke ich 10-mal am Tag. Tohle mě napadá 10krát za den. Herr, ich brauche einen Parkplatz. Pane, potřebuju parkoviště. Mach Wunder. Udělej zázrak. Oder immer, nicht? Pořád něco takového, není tomu tak? Wir sind alle in unseren Situationen. My jsme všichni v našich situacích. Auf der Arbeit, in der Küche. V práci, v kuchyni. Vielleicht krank. Možná nemocný. Vielleicht irgendwo in Gefahr. Možná někde v nebezpečí. Ich brauche jetzt ein Wunder. A já teď potřebuji zázrak. Und hätten wir diese Gewalt, die Jesus hat. A kdybychom my měli tu moc, jakou měl Ježíš. Dann würden die Wunder nur so sprudeln. Tak by z nás ty zázraky doslova vyvěraly. Dann würde ich ein Auto nach dem anderen vom Parkplatz verschwinden lassen.
tak jedno auto po druhým bych nechal mizet z parkoviště. Ja, und so würde es gerade weitergehen. A takhle by to pokračovalo dál. Wir haben nicht die Kraft zu Wundern in uns. My nemáme tu moc k zázrakům v nás. Manche meinen, wenn wir geisterfüllt sind, dann hätten wir diese Kraft in uns. Někteří se domnívají, že jsme-li naplněni Duchem Svatým, tak potom tu moc máme v nás. So wie ein geistlicher Akku, den man aufladen geht auf einer Konferenz. Něco jako taková duchovní akubaterie, kterou člověk nabije vždycky na konferenci. Und jetzt bin ich geistlich geladen, jetzt kann ich ein Wunder tun. Teď jsem duchovně nabitý a teď můžu jít a dělat zázraky. Nein, wie ich gesagt habe, die Kraft ist nicht im Anhänger. Ne, není tomu tak. Je to, jak jsem řekl, že ta síla není v tom přívěsu. Egal wie geistlich du wirst nie die Kraft haben, ein Wunder zu tun. Je úplně jedno, jak moc jsi duchovní, ty nikdy nebudeš mít tu sílu, abys dělal zázraky. Es sei denn, Gott integriert dich in eine Situation, in der ein Wunder vorgesehen hat. Pokud tě Bůh nepřivede do situace, ve které má on záměr vykonat zázrak. Aber dann ist es kein Wunder mehr. Ale pak už to není zázrak. Das werde ich euch gleich erklären. Hned vám to vysvětlím. Schaut, wenn wir in die Bibel hineingucken. Když se podíváme do Bible, dann merken wir eigentlich, dass sich die ungeistlichen Menschen über Wunder wundern. Tak vidíme, že jsou to vlastně ti neduchovní lidé, kteří se diví zázrakům. Es sind doch meistens die Ungläubigen, die ein Wunder fordern. A většinou jsou to nevěřící, kteří zázraky požadují. Zeig mir eine Stelle, wo ein gläubiger Mensch ein Wunder fordert. Ukaž mi jedno místo, kde věřící člověk požaduje zázrak. Es sind meistens die Ungläubigen, die sagen, Jesus, tu ein Zeichen. Většinou jsou to nevěřící lidé, kteří říkají, Ježíši, udělej zázrak. Und manchmal sagt Jesus, nein, ich tu kein Zeichen. A někdy říká Ježíš, ne, já vám nedám žádné znamení. Hast du jemals einen geistlichen Menschen in der Bibel gesehen, der sich wundert? Viděl jsi někdy v Biblii duchovního člověka, který by se divil nad zázrakem? Hat Jesus sich zum Beispiel jemals über ein Wunder gewundert? Stalo se například, že by se Ježíš někdy divil nad tím, že se stal zázrak? Oh wow, es funktioniert wirklich. Oh, ono to funguje. Der ist geheilt. Je, ten člověk je opravdu zdravený. Hat Jesus sich jemals gewundert? Divil se někdy Ježíš? Nein. Ne. Die anderen haben sich gewundert. Die druzí se divili. Jesus hat in seinem Leben nicht ein Wunder erlebt. Ježíš ve svém životě nezažil ani jeden zázrak. Versteht ihr, was ich meine? Rozumíte, co myslím? Jesus hat kein Wunder erlebt. Ježíš neprožíval žádné zázraky. Sondern er lebte ganz natürlich mit den Fähigkeiten des Vaters. Ale on docela jednoduše žil se schopnostmi svého otce. Er lebte in völliger Harmonie mit dem Vater. On žil v naprosté harmonii se svým otcem. Er ruhte in der Wahrheit. Odpočíval. Er ruhte mit seinem Glauben in der Wahrheit. On odpočíval se svou vírou v pravdě. Hast du gesehen, dass Elia sich wunderte, als Feuer vom Himmel kommt? Všiml jsi, že by se Eliáš divil, když spadl oheň z nebe? Nein. Ne. Er hat darauf gewartet. On na to čekal. Weil Gott ihn da hinein integriert hat. Protože Bůh ho do této věci začlenil. Also wusste Elia, was Gott vorhat. Takže Eliáš věděl, co má Bůh v plánu. Gott hat's ihm gesagt. Bůh mu to řekl. No dann braucht er sich doch nicht wundern, wenn's passiert. No, tak potom se přece nemusel divit, že se něco stalo. Oder hat Abraham sich gewundert, dass er noch ein Kind gekriegt hat? A nebo se Abraham divil tomu, že se mu narodilo dítě? Nein, er hat sich gewundert, dass er jahrelang keins kriegt. Ne, on se divil tomu, že celá ta léta žádné děti neměl. Warum? Proč? Weil er eine Verheißung hatte. Protože měl zaslíbení. Gott hat Abraham darauf vorbereitet. Bůh Abrahama na to připravil. Er hat ihn in dieses Werk hinein integriert. On Abrahama do tohoto svého díla začlenil. Wenn Gott uns in seine Werke hinein integriert, jestliže nás Bůh začlení do svých plánů, wenn er uns zeigt, was konkret vorhat, když nám ukáže, co má konkrétně v plánu, dann können wir uns darauf verlassen, dass er es tut. Tak se můžeme spolehnout na to, že on to také udělá. Und wenn er es tut,
Dann müssen wir doch nicht so tun, als ob wir es nicht gewusst haben. A jestliže to potom udělá, tak ty my potom nemusíme dělat, jako že nás to nějak překvapuje. Gott will uns in seine Werke integrieren. Bůh nás chce začlenit do svých plánů. Dann erleben wir seine Möglichkeiten, seine Fähigkeiten. A v tom my potom vidíme jeho možnosti a jeho schopnosti. Aber wir wundern uns nicht so, als ob, das hätte ich jetzt nicht erwartet. Ale nedivíme se tomu, jako kdybychom říkali, tak tohle jsem teda teď nečekal. Wir haben das mehrere Male erleben dürfen. Směli jsme to několikrát zažít. Ihr kennt die Geschichten. Znáte ty příběhy. Welche soll ich nehmen? Které bych měl vzít. Wir sind jetzt mit dem Evangelisationsanhänger hier in Tschechien unterwegs. My jsme teď s tím evangelizačním přívěsem na cestách po Čechách a Moravě. Dieses schwarze Podium. S tím černým pódiem. Wie kamen wir dahin? Jak jsme k tomu přišli? Als ich in Polarkreis wohnte, když jsem bydlel za polárním kruhem, haben sich hier in Tschechien die Türen geöffnet. Tak během té doby se tady v Čechách otevřely dveře. Und ich habe gesagt, Herr, was soll ich jetzt machen? Řekl jsem, pane, co mám teď dělat? Soll ich hier in Polarkreis Pastor bleiben oder soll ich nach Tschechien runtergehen? Mám zůstat pastorem za polárním kruhem, anebo mám se stoupit do Čech? Gott zeigt immer nur ein bisschen. Bůh ukazuje vždycky jen kousek cesty. Ich hatte nur auf meinem Herzen, mach in Deutschland einen Missionstag. A já jsem tak měl na srdci, abych v Německu uspořádal misijní den. Du kriegst dort das Geld für das Podium. A Bůh mi nějak řekl, že na tom misijním dnu dostanu peníze na to pódium, na ten přívěs. Also habe ich das gemacht. Tak jsem ten misijní den svolal. Ich habe dort von der Arbeit erzählt, die wir bis dahin in Tschechien gemacht haben. Vyprávěl jsem o práci, kterou jsme až doposud v Čechách konali. Und hab den Leuten erzählt von den Herausforderungen, die wir da auf dem Marktplatz haben. Vyprávěl jsem lidem o těch výzvách, kterým čelíme na těch náměstích. Und dass es hilfreich wäre, so ein Podium zu haben. A že by bylo nám velice ku pomoci, kdybychom mohli mít takový přívěs s pódiem. Da kam ein Mann nach der Veranstaltung zu mir. Po této akci za mnou přišel jeden muž und sagte, ich zahl einen Teil des Anhängers. A řekl mi, zaplatím jednu polovinu nákladu na výrobu toho přívěsu. Wenn ein anderer den anderen Teil zahlt. Jestliže někdo druhý zaplatí tu druhou. Und nach 5 Minuten kam ein anderer. Asi do 5 minut přišel ke mně jiný muž. Und sagte ungefähr das gleiche. A řekl mi přibližně totéž. Na ich gesagt, da geh und red mit dem. Tak jsem mu jenom řekl, běž tamhle za tím a domluv se s ním. Die kannten sich sogar schon. Oni se už navíc znali. So bekamen wir das Geld für den Anhänger. A tím jsme získali finance na výrobu toho přívěsu. Ich habe mich nicht darüber gewundert. A já jsem se tomu nedivil. Warum soll ich mich wundern? Proč bych se tomu měl divit? Gott hat mir gesagt, mach den Missionstag, du kriegst dort das Geld für den Anhänger. Bůh mi řekl, uspořádej den přátel misie a tam dostaneš peníze na ten přívěs. Wir erleben Gottes Fähigkeiten, wir erleben seine Möglichkeiten. Jestliže žijeme v Božích wir erleben seine Möglichkeiten. Jestliže žijeme v Božích možnostech. Aber wir müssen nicht so tun, als ob das neu ist. Tak nemusíme dělat, jako by to pro nás bylo něco nového. Wir müssen uns nicht darüber wundern, als ob wir nichts gewusst haben. Nemusíme se divit, jako kdybychom o tom nic nevěděli. Sondern ich habe darauf gewartet. Ale já jsem na to čekal. Das meine ich damit, wir werden weniger Wunder erleben, wenn wir in Harmonie mit Gott leben. To neznamená, že budeme zažívat méně zázraků, když budeme žít v harmonii s Bohem. Wir werden Gottes Fähigkeiten und Möglichkeiten erleben. My budeme zažívat Boží možnosti a schopnosti. Aber uns nicht mehr so viel darüber wundern. Ale nebudeme se tomu už tolik divit. Es sollte normal sein. Stane se to pro nás něčím normálním. In Harmonie mit Gott zu leben. Žít v harmonii s Bohem. Und auch mit seinen Möglichkeiten und Fähigkeiten. Ale žít také s jeho možnostmi a schopnostmi. Gott kann uns in seine Werke integrieren. Bůh nás může do svého díla začlenit. Und das ist spannend. A to je velmi napínavé. Aber wie gesagt,
Ale jak už jsem řekl, wenn Gott uns in seine Werke integriert, jestliže nás Bůh začleňuje do svých plánů, dann ist das kein Beweis dafür, dass hier jemand besonders geistlich ist. Tak to není žádným důkazem toho, že je tady někdo obzvláště duchovní. Sondern Gott tut diese Dinge, weil sein Reich baut. Ale Bůh dělá tyto věci, protože buduje své království. Und nicht weil Menschen belohnt oder adelt. A ne proto, aby ty lidi vyvyšoval anebo odměňoval. Gott hat echt wichtigeres zu tun. Bůh má skutečně důležitější věci na práci. Und wir sollten uns auch auf die wichtigen Dinge konzentrieren. A my se máme také soustředit na důležitější věci. Hier gehen Menschen verloren. Tady v tomto světě jdou lidé do zahynutí. Für alle Ewigkeit. A to na věky. Es ist Gott ernst. A pro Boha je to vážná věc. Er hat wichtiges zu tun. On má velmi důležité věci na práci. Er bringt seine Fähigkeiten und Möglichkeiten mit in die Mission. A on vkládá své vlastní možnosti a schopnosti do misie. Er bringt seine Möglichkeiten und Fähigkeiten mit in die Gemeinde. A on vkládá své možnosti a schopnosti do sboru, do společenství Božího lidu. Nicht um uns geistliche Goldmedaillen zu geben. Ne proto, aby nám dával za odměnu nějaké zlaté duchovní medaile. Sondern weil wichtiges zu tun hat. Ale protože on má něco velmi důležitého na práci. Er starb am Kreuz für uns Menschen. On umírá na kříži za nás lidi. Das ist das größte Wunder. To je ten největší zázrak. Was kostet es Gott, die Welt zu erschaffen? Co to stálo Boha, aby stvořil svět? 6 Tage. 6 dnů. Aber wie viele Jahre war auf dieser Welt? Ale kolik let byl na tomto světě? Wie viel hat gelitten hier? Kolik tady vytrpěl? Uns zu retten? Aby nás zachránil? Was ist das größte Wunder? Co je tedy ten největší zázrak? Dass Jesus auf dem Wasser läuft, das erschaffen hat? Že Ježíš chodil po vodě, kterou sám stvořil? Für Gott gibt's keine Wunder. Pro Boha žádné zázraky nejsou. Für ihn ist das gar nichts. Pro něho to není nic. Das größte Wunder geschah am Kreuz. Největší zázrak se stal na kříži. Da starb Gott aus Liebe zu uns. Tam Bůh zemřel z lásky k nám. Das ist ein Wunder. A to je zázrak. Dass Gott uns so sehr liebt, dass dieses Opfer vollbringt. Že nás Bůh tolik miloval, že podstoupil tuto oběť. Darüber sollten wir staunen. A nad tím máme žasnout. Und diese Botschaft den Menschen bringen. A tuhle tu zprávu přinášet dál lidem. Jesus sagt, ich bin bei euch alle Tage. Ježíš říká, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání světa. Darum geht und macht zu Jüngern alle Völker. Proto jděte a čiňte učedníky všech. Es geht nicht darum, wer von uns geistlich ist und wer nicht geistlich ist. Nejde tady o to, kdo z nás je duchovní víc a kdo je duchovní míň. Sondern es geht um Gott und seine Sache. Ale jde tady o Boha a o jeho věc. Gott hat Werke. Bůh má své dílo. In die er uns hinein integrieren kann. Do kterého nás chce začlenit. Wenn wir bereit sind in Harmonie mit ihm zu leben. Jestliže my jsme ochotní žít v harmonii s ním. Wenn Gott uns in seine Werke integriert, jestliže nás Bůh začleňuje do svého díla, dann besteht also die Möglichkeit, dass uns informiert. Tak zde se otevírá možnost, že on nás také informuje. Was aber passiert, wenn das zum Beispiel nicht tut? Co se ale stane, když to neudělá? Lass uns einmal eine wirklich verwunderliche Einstellung anschauen. Pojďme se podívat na jeden obdivuhodný postoj z písma. In Daniel 3:17-18. V Danielovi ve 3. kapitole v 17. a 18. verši. Da sehen wir, was eine geistliche Einstellung ist. Na tomhle příkladu můžeme vidět, co to opravdu je mít duchovní postoj. Eine geistliche Einstellung ist nicht, dass man im Glauben gleich voranprescht. Duchovní postoj není, že někdo razí ve víře cestu, prolamuje skrz. Ich glaube, Gott wird mich auf jeden Fall retten. Já věřím, že Bůh mě každopádně zachrání. Ich muss nur glauben. Já musím jenom věřit. Nein. Ne. Mal locker bleiben. Bitte? Mal locker bleiben. Jo, zůstaňme jakoby v klidu. Hier sehen wir einen Mann, der in fantastischen Schwierigkeiten war. Tady vidíme muže, který byl v neuvěřitelných těžkostech. Und schaut mal, was sagt. A podívejme se na to, co on říká. Jestliže náš Bůh, kterého my uctíváme, nás bude chtít vysvobodit z rozpálené ohnivé pece i z tvých rukou, králi, vysvobodí nás. Ale i kdyby ne, věz, králi, že tvé bohy uctívat nebudeme a před zlatou sochou, kterou si postavil, se nepokloníme.
Glaube heißt auf gar keinen Fall sich etwas einbilden. Víra v žádném případě neznamená něco si namlouvat. Und sich etwas einreden. Něco nahovárat sám sobě. Viele Menschen verwechseln Glaube mit ihren Illusionen. Mnoho lidí si plete víru se svými vlastními iluzemi. Es gibt tatsächlich Menschen. Ich habe Leute erlebt, die saßen vor dem Bild eines Motorrads. Skutečně takoví lidé existují. Znal jsem lidi, kteří takhle seděli před obrázkem nějaké motorky. Und haben das Motorrad angeguckt. Podívali se na tu motorku. Und haben gesagt, Motorrad, komm in Jesu Namen. Motorrad, komm in Jesu Namen. A říkali, motorko, pojď ke mně ve jménu Ježíše. Motorko, ja. Pojď ke mně ve jménu Ježíše. Ja? Das ist Magie. Toto je magie. Andere versuchen, ihre Wünsche durch den Namen Jesus geistlich zu machen. Jiní se pokoušeli skrze jméno Ježíše Krista učinit svá vlastní přání duchovními. Und strengen sich an. A teď na tom pracovali, namáhali se. Ich glaube fest daran. Já tomu pevně věřím. Dann wird es wahr. Pak to budu mít. Nein, das ist Wahnsinn. Ne, toto je šílenství. Das ist Fanatismus. Je to fanatismus. Für Glauben brauchst du immer eine Information von Gott. Proto pro víru potřebuješ vždy informaci od Boha. Wie beim Anhänger. Jako v případě toho přívěsu. Ich kann den Anhänger nur anhängen, wenn da eine Kupplung am Auto ist. Já mohu ten přívěs připojit jenom v tom případě, pokud je na autě tažné zařízení. Ja, der Anhänger muss auf die Kupplung. Přívěs se musí zapojit do tažného zařízení. Wenn keine Kupplung am Auto ist, geht der Anhänger nicht drauf. Jestliže na autě žádné tažné zařízení nemám, tak k němu nemohu připojit žádný přívěs. Ich brauche für den Glauben immer ein Wort von Gott. Já pro svoji víru potřebuji vždy slovo od Boha. Hat Petrus gesagt, ich bilde mir jetzt ein, dass die Fische auf der anderen Seite kommen und probier's noch mal. Říkal snad Petr, já si teďka představuju, že ty ryby se vynořují na druhé straně a já to teďka zkusím na druhé straně lodi. Nein. Ne. Auf dein Wort hin werde ich es tun. Ale podle tvého slova to udělám. Abraham bildete er sich ein, ich will ein Kind, ich glaube fest daran. A nebo si namlouval, já chci dítě, já tomu pevně věřím. Nein. Ne. Er hatte eine Verheißung. Abraham měl zaslíbení. Um glauben zu können, brauchen wir immer ein Wort von Gott. Abychom mohli věřit, potřebujeme vždy slovo od Boha. In der Bibel gibt es viele Informationen, die wir ganz einfach glauben können. V Bibli je mnoho informací, kterým můžeme jednoduše věřit. Und in den konkreten Alltagssituationen. A v konkrétních situacích každého dne. Kann Gott uns zeigen, was er will? Nám Bůh může ukazovat, co si přeje. Und wenn er es nicht tut. A jestliže to nedělá. Dann sollten wir so reagieren wie Daniel. Tak máme reagovat stejným způsobem jako ti chlapci v ohnivé peci. Daniel versteigert sich nicht in Gottes Allmacht. Daniel, jak on se nějak nevrůstal do Boží všemohoucnosti, sondern er ruht in Gott. Ale spočíval v Bohu. Er weiß, Gott ist gut. On věděl, že Bůh je dobrý. Er weiß, Gott hat einen Plan. Věděl, že Bůh má plán. Er weiß, Gott hat mich nicht vergessen. Bůh věděl, že na něho nezapomněl. Daniel věděl, že na něho Bůh nezapomněl. Er weiß, ich kann Gott vertrauen. A věděl, že může Bohu důvěřovat. Gott wird hier das Richtige tun. Bůh udělá to, co je správné. Er kann uns retten. On nás může zachránit. Und wenn er's nicht tut. A jestliže to neudělá. Kein Grund zum Verzweifeln. Tak to není žádný důvod k pochybnostem. Wir werden trotzdem nicht machen, was ihr wollt. My stejně neuděláme to, co byste si vypřáli. Da seht ihr, Daniel ist nicht gekoppelt an Gottes Allmacht. Na tom vidíte, že Daniel nebyl připoutaný k Boží všemohoucnosti, sondern an Gott. Ale na Boha samého. Das ist der kleine Unterschied. V tom je malý rozdíl. Daniel muss Gott nicht mit Vorschlägen kommen.
Daniel nemusí přicházet k Bohu se svými návrhy. Gott, ich brauche jetzt ein Wunder. Bože, já teď potřebuju zázrak. Der Feuerofen. Ty kamna. Sondern er weiß, wer Gott ist. Ale on věděl, kým Bůh je. Sein Glaube ruht in Gott. Jeho víra spočívala v Bohu. Gott kann tun, aber er muss nicht. Bůh může udělat, co chce, ale nemusí. Egal, was er macht, je úplně jedno, co udělá. Das ändert nichts an meinem Frieden, den ich habe. To nic nezmění na pokoji, který mám v sobě. Leute, das finde ich eine verwunderliche Einstellung. Lidi, toto považuji za obdivuhodný postoj. Wenn es mehr Menschen auf der Welt gäbe mit so einem Glauben, kdyby na světě bylo víc lidí s takovouto vírou, ich glaube, dann würden manche Leute mehr zum Glauben kommen, tak pak věřím tomu, že by o několik lidí víc se k Bohu obrátilo. Weil das ist ein Wunder. Protože toto je zázrak. Über solche Menschen wie Daniel kann ich mich wundern. Nad takovými lidmi, jako třeba Daniel, se mohu skutečně, můžu nad nimi žasnout. Weil ich weiß, wie schnell ich die Ruhe verliere. Protože vím sám na sobě, jak snadno a rychle ztrácím pokoj. Ich krieg schon die Krise, wenn Leute 5 Minuten zu spät kommen. Já přicházím do krize, když lidi mají 5 minut zpoždění. Nepřeložitelné. Leute, darüber kann ich mich wundern. Skutečně, nad tím to žasnu. Wäre es nicht wunderbar, wenn wir dahin kommen, dass wir Gott vertrauen? Nebylo by nádherné, kdybychom se dostali do bodu, ve kterém Bohu plně důvěřujeme. Es gibt einen Psalm, der hat mich oft gerettet. Existuje takový žalm, který mě často zachraňoval. Psalm 42, Vers 11. Vers 12. 42 verše 11 a 12. Den habe ich in unserem Haus in Schweden an der Wand hängen in mehreren Zimmern. Tyto verše jsem si v mém domě ve Švédsku pověsil na zeď v několika pokojích, abych je pořád viděl. Přečtu. Smrtelnou ranou mým kostem jsou protivníci, kteří mě tupí. Když se mě každý den ptají, kde je tvůj Bůh? Proč se tak trpce rmoutíš má duše? Proč ve mně úzkostně sténáš? Na Boha čekej, opět mu budu vzdávat chválu, jemu své spáse, on je můj Bůh. Leute, Jesus hat in jedem Fall recht. Lidi, Ježíš má každopádně pravdu. Jesus sagte mal, jeder Tag hat seine eigene Plage. Ježíš řekl, každý den má dost svých vlastních starostí. Und das ist wahr. A to je pravda. Auf jeden Fall in meinem Leben. Každopádně je tomu tak v mém životě. Jeden Tag. Každý den. Gibt's Probleme. Mám problémy. Jeden Tag Gründe genug, um mit den Augen zu rollen. Každý den je dostatek důvodů, abych koulel očima. Jeden Tag genug, um mit den Zähnen zu. Každý den mám dostatek důvodů, abych skřípal zuby. Jeden Tag rauchter Kopf. Každý den si lámu hlavu. Jeder hat Probleme. Každý člověk má problémy. Und wie oft denken wir, Gott, mach doch ein Wunder. A jak často si říkáme, Bože, udělej přece nějaký zázrak. Ist das nicht schön, dass wir uns immer wieder sagen können, hey, mal umschalten. Není to krásný, když si stále znova můžeme říct, hele, tak přepni. Gott weiß doch, was er tut. Bůh přece ví, co dělá. Vertrau doch auf ihn. Důvěřuj Bohu. Er weiß, was er tut. On ví, co dělá. Er hat dich nicht vergessen. On na tebe nezapomněl. Sei ruhig, meine Seele. Tam je psáno, upokoj se má duše. Und warte auf Gott. A čekej na Boha. Wenn wir diese Einstellung hätten, die Daniel hatte, jestliže bychom měli ten postoj, který měl Daniel, glaubt, dann würden wir in unserem Leben ein bisschen weiterkommen. Tak jsem přesvědčen, že bychom v našem životě pokročili o kus dál. Römer 8, Vers 28. Podíváme se teď do listu Římanům 8. kapitoly 28. verše.
Da sagt Paulus folgendes. Tam říká Pavel následující. Víme, že všecko napomáhá k dobrému těm, kdo milují Boha, kdo jsou povoláni podle jeho rozhodnutí. Denen, die Gott lieben, ti, kteří Boha milují, dienen alle Dinge zum Besten. Těm slouží všechny věci k dobrému. Da steht nicht denen, die sich in der Allmacht Gottes verrennen. Tam není napsáno ti, kteří sich verrennen. Versteigern. Kteří jako se rozhojňují ve všemohoucnosti Boží. Sondern diejenigen, die Gott lieben. Ale ti, kteří Boha milují. Diejenigen, die in Gott ruhen. Ti, kteří spočívají v Bohu. Diejenigen, die in Harmonie mit Gott leben. Ti, kteří žijí v harmonii s Bohem. Denen dienen alle Dinge zum Besten. Těm slouží všechny věci k dobrému. Und was ist das Beste? A co je to, co je nejlepší? Dass ich es so maximal gut wie möglich habe. To, že aby se mi dařilo, pokud možno nejlépe, jak to jde. Dass ich so lange und so gut wie möglich lebe. Abych žil tak dlouho a tak dobře, jak je to jen možné. Ist das das Beste? Skutečně je toto tím nejlepším. Wenn ich falsche Ziele habe, werde ich immer wieder enttäuscht sein. Jestliže mám chybné cíle, potom budu stále znova zklamán. Was ist das Beste? Co je tím nejlepším? Das Beste ist, dass es Rettung gibt in Jesus Christus. Tím nejlepším je, že je tady spása v Ježíši Kristu. Dass es ewiges Leben gibt. Že máme věčný život. Dass Gott sein Reich baut. Že Bůh buduje své království. Dass Gott Menschen auch heute noch einlädt. Že Bůh ještě dnes lidi zve. Dass wir Zeugen für diese Wahrheit sein dürfen. A že my smíme být svědky této pravdy. Im Leben. A to v životě. Im Feiern. A to i ve slavení. Im Leiden. V utrpení. Und auch im Sterben. Ale také v umírání. Egal in welcher Lebenssituation. Je úplně jedno, v jaké se nalezáme životní situaci. Können wir Licht sein in dieser Welt. Vždy můžeme být světlem pro tento svět. Und dem Besten dienen. A sloužit tím nejlepším. Der Beste ist Gott. Ten nejlepší je Bůh. Und das Ziel Gottes vor Augen. A my, abychom měli ten cíl Boží před očima. Denen, die Gott lieben, dienen alle Dinge zum Besten. Těm, kteří Boha milují, slouží všechny věci k dobrému. Jede Situation ist geeignet dazu, ein Licht zu sein. Každá situace je postavena k tomu, aby se stala světlem. Ihr kennt das Beispiel, das ich immer wieder gebraucht habe. Znáte ten příklad, který stále znova používám. Das Kerzenprinzip. Ten princip svíčky. Echt? Ich saß mal da und hatte einen Gedanken. Seděl jsem někde a měl jsem myšlenku najednou. Cornelius, wo brennt die Kerze heller? Cornelie, kde svítí svíčka víc? Im Hellen oder im Dunkeln? Ve světle anebo ve tmě? Ich dachte nach. Já jsem nad tím přemýšlel. Im Dunkeln natürlich. To je jasný, ve tmě svítí víc. Falsch. Chyba. Ich dachte, hä? Das ist egal, so? Dann sagte Gott zu mir, die Kerze brennt immer gleich hell. Bůh mi řekl, svíčka svítí vždycky stejně silně. Nur im Dunkeln sieht man es besser. Ale ve tmě je lépe vidět. Dann habe ich gedacht, was soll das? A řekl jsem si, co to znamená. Und dann hat mir Gott gesagt, was er meint. A pak mi Bůh řekl, co tím myslí. Du sagst immer, du willst Licht sein in der Welt. Ty vždycky říkáš, že chceš být světlem v tomto světě. Du willst für Jesus leuchten. Chceš být světlem pro Ježíše. Ja, warum wunderst du dich dann, wenn ich das Licht abdrehe? A proč se divíš k tomu, když já to světlo vypnu? Da habe ich kapiert, was Gott mir sagen will. Pochopil jsem, co mi chce Bůh říct. Kann es sein, dass Gott uns in manche Schwierigkeiten hineinführt, damit andere Menschen sein Licht sehen? Je možné, že nás Bůh chce přivést do různých těžkých situací proto, aby ostatní lidé viděli to naše světlo? Wen beeindruckt es, wenn wir am Sabbat in der Kirche singen? Jak dojímavé je, když my v sobotu v církvi zpíváme? Ist doch normal. To je přece normální. Paulus saß im Gefängnis. Pavel seděl ve vězení. Zusammengeschlagen. Zbitý.
und hat gesungen. A zpíval. Das hat Menschen beeindruckt. A to udělalo dojem na lidi. Wir sollen leuchten als Licht in der Finsternis. My máme svítit jako světlo ve tmě. Das heißt auch in unseren Schwierigkeiten an Gott festhalten. To znamená držet se pevně Boha i v našich těžkostech. Uns an Gott freuen. A radovat se z něho. Mit ihm rechnen. Počítat s ním. An ihm glauben. V něho věřit. Da würden wahre, wunderbare Einstellungen sichtbar werden. Potom budou viditelné, nádherné postoje vnitřní. Die Menschen haben Paulus gesehen und gedacht, was ist das für ein Mensch? Lidé viděli Pavla a říkali, co je tohle za člověka? Wie kann man Gott loben und preisen, wenn man hier im Gefängnis sitzt? Jak může někdo takhle Boha chválit a zpívat mu, když tady sedí ve vězení? Wie haben sich damals die Leute über Daniel gewundert und seine Freunde? Jak se tenkrát lidé divili Danielovi a jeho přátelům? Wenn du einer Gruppe Männern sagst, wir schmeißen dich in den Feuerofen, wie würden die reagieren? Když řekneš nějaké skupině mužů, hodíme vás do rozpálené pece. Jak budou reagovat? Winseln und flehen um Gnade. Budou se klepat a volat o milost. Schaut, in welcher Kraft die dastehen. Podívejte se na tu sílu a moc, která je v tom skrytá. Das ist die Kraft Jesu. Toto je Ježíšova síla. Ich bin fasziniert über eine Situation, als Jesus vor Pilatus steht. Já jsem fascinován jednou situací, kdy stál Ježíš před Pilátem. Weil ich in dieser missionarischen Bikerarbeit, die wir gemacht haben, so viele Psychopathen kennengelernt habe. Protože během toho, co jsem konal tu misionářskou službu mezi motorkáři, jsem poznal tolik psychopatů. Und da steht Jesus vor einem. A tam zrovna před jedním takovým Ježíš stojí. Ein Psychopath freut sich daran, wenn der andere winselt. Ten psychopat má radost z toho, když ten druhý se před ním třese. Wenn er seine Macht fühlt. Když cítí tu svoji moc. Und er sagt zu Jesus, ich habe die Macht, dich freigeben zu lassen und ich habe die Macht, dich kreuzigen zu lassen. A on říká Ježíši, nevíš, že je mi dána moc tě nechat ukřižovat anebo tě propustit? Und er dachte, Jesus wird jetzt winseln. A on se domníval, že Ježíš se teď začne třást. Gnade! A prosit o milost. Ich bin fasziniert. A já jsem tím fascinován. Über die Antwort von Jesus. Jsem fascinován Ježíšovou odpovědí. Total unbeeindruckt. Naprosto ten člověk na něho neudělal žádný dojem. Jesus winselt nicht um Gnade. Ježíš neplakal o milost. Er hält ihm einen kleinen Vortrag darüber, was Macht ist. Ale udělal mu malou přednášku o tom, co to znamená mít moc. Lasst uns unsere schwierigen Situationen als Möglichkeiten erkennen, wo wir Licht sein können für andere. Učme se rozpoznávat naše složité situace jako příležitosti, abychom byli světlem druhým. Das wäre ein Wunder für unsere Mitmenschen. Toto bude pro naše bližní zázrak. Häng dich nicht an Gottes Allmacht. Hänge dich nicht an Gottes Allmacht. Nedrž se tak pevně Boží všemohoucnosti, sondern hänge dich an Gott. Ale pověz se přímo na Boha. Verrenn dich nicht in Gottes Wunder. Prostě nezabředávej, nesnaž se růst v těch Božích zázracích, sondern ruhe wie Daniel in Gott. Ale jako Daniel spočívej v Bohu. Vertraue ihm. Důvěřuj jemu. Er hat alle Möglichkeiten und Fähigkeiten. On má všechny možnosti a schopnosti. Er wird schon das Richtige tun, wenn er merkt, dass es richtig und wichtig ist. A on udělá to, co je správné, když bude vědět, že to dobré a správné je. Und ansonsten? A jinak? Sind wir im Geringen treu. Buďme věrní v malém. Beten um die Kraft, dass wir uns in dieser Situation als Kinder Gottes verhalten können. A modleme se za to, abychom se v těchto situacích chovali jako děti Boží. Als Jesus damals Wunder tat, když Ježíš tenkrát udělal zázrak, da haben die Menschen Gott gepriesen. Tak lidé slavili Boha. Ich glaube, dass Jesus traurig darüber war. Věřím, že Ježíš byl nad tím smutný.
Weil die Menschen immer nur dann Gott loben und preisen, wenn sie ein Wunder sehen. Protože lidé chválili Boha vždy jenom tehdy, když viděli nějaký zázrak. Wir sollten Gott loben und preisen dafür, dass er gut ist. My máme Boha chválit a oslavovat za to, že je dobrý. Dass er Liebe ist. Že je láska. Dafür sollten wir ihn loben und preisen. Za to ho máme oslavovat a chválit. Wir sollten ihn loben und preisen für seine Gnade und Langmut. My ho máme oslavovat a chválit za jeho trpělivost a zhovívavost. Wir sollten erkennen, was wirklich wichtig ist. Máme pochopit, rozpoznat, co je doopravdy důležité. Hat sich Jesus jemals gewundert? Divil se někdy Ježíš? Einmal ja. Jednou ano. Markus 6, Vers 6. Marek 6, Vers 6. Kannst du mal lesen? Ja, dann sag's auswendig. Ja. A podíval se jejich nedověře. Jesus wunderte sich. Ježíš se divil. Über den Unglauben. Jejich nedověře. Jesus hat sich nie über ein Wunder gewundert. Ježíš se nikdy nedivil zázraku. Aber er wundert sich, dass es Menschen gibt, die nicht an Gott glauben. Ale divil se, že jsou lidé, kteří nedůvěřují Bohu. Die nicht in Gott vertrauen. Kteří mu nedůvěřují. Die nicht wie Kinder glauben wollen. Kteří nechtějí věřit jako děti. Jesus sagt, wenn ihr glauben würdet wie die Kinder. Ježíš řekl, budete-li mít víru jako děti. Der Glaube ist nicht schwer. Víra není těžká. Wenn er wäre wie ein Senfkorn. Kdyby byla jako zrníčko hořčice. Meine Hoffnung für heute Abend für euch ist. To, o čem já doufám tento večer pro vás. Komm mit deinem Glauben zur Ruhe. Upokoj se ve své víře. Ruhe in Gott. Spočiň v Bohu. Der Glaube ruht in der Wahrheit. Víra spočívá v pravdě. Komm in Harmonie mit Gott. Vstup do harmonie s Bohem. Erlebe diesen Frieden, den Daniel hatte. Prožívej ten pokoj, který měl Daniel. Gott kann und deswegen geht's mir gut. Bůh přišel, proto se mi daří dobře. Mir geht's nicht deshalb gut, weil Gott ein Wunder tun wird. Mně se nedaří dobře, protože Bůh udělá zázrak. Sondern ich komme zur Ruhe, weil ich weiß, Gott kann. Ale já přicházím ke svému pokoji díky tomu, že vím, že Bůh ten zázrak udělat může. Und er ist gut. A on je dobrý. Er weiß, was er tut. On ví, co dělá. Ich kann ruhen. A tak já mohu spočinout. Und die Situation aus Gottes Hand nehmen. A přijmout tu situaci z Boží ruky. Ich kenne eure Situationen nicht. Neznám vaše situace. Aber ich möchte euch ermutigen. Ale chci vás povzbudit. Komm mit deiner Situation, mit deinem Leben zu Gott. Přijď se svou situací a se svým životem k Bohu. Und vertraue ihm. A důvěřuj jemu. Er kann. On může. Und er weiß am besten, was er tut. A on také nejlépe ví, co dělá. Erlebe es, was es heißt, auf Gott zu warten. Prožívej, co to znamená očekávat na Boha. Sei ruhig, meine Seele, und warte auf Gott. Stiš se, má duše, očekávej na Boha. Erlebe es, was es heißt, dass alle Dinge zum Besten dienen. Prožívej, co to znamená, že všechny věci slouží k dobrému. Denen, die Gott lieben. Těm, kteří milují Boha. Liebst du Gott? Miluješ Boha? Liebst du in Harmonie mit ihm? Žiješ v harmonii s ním? Herzliche Einladung. K tomu vás srdečně zvu. Wir wollen noch beten. Ještě se pomodlíme. Unser himmlischer Vater, wir wollen dir danken. Nebeský Otče, tobě chceme děkovat. Danke für deine Liebe, für deine Güte. Díky za tvoji lásku a dobrotu. Danke, Herr, dass wir im Frieden mit dir leben dürfen. Díky, Pane, že smíme žít v pokoji s tebou. Dass wir aufhören können zu kämpfen. Že můžeme přestat bojovat. Dass wir in den Frieden kommen können, den du für uns bereitet hast. Že můžeme spočinout v pokoji, který ty jsi pro nás připravil. Herr, du siehst, dass wir jeder für sich gewaltige Schwierigkeiten im Leben haben. Pane, ty vidíš, že jeden každý z nás máme v našem životě těžkosti. Und von unserer Perspektive brauchen wir jeder ein paar Wunder. A z naší perspektivy každý potřebujeme nějaký ten zázrak.
Danke, Herr, dass du sie dort tun wirst, wo du sie für richtig hältst. A díky, Pane, že je budeš konat tam, kde ty to považuješ za správné. Hilf uns in unseren Situationen, uns geistlich zu verhalten. Pane, pomoz nám v našich situacích se chovat duchovně. Und gebrauche uns. A použij si nás. Herr, tu das Wunder an unserem Herzen. Pane, učiň zázrak v našem srdci. Dass wir mit so einer Einstellung leben können, die Daniel hatte. Abychom žili s takovým postojem, který měl Daniel. Und in deinem Frieden mit dir leben. A žili v pokoji s tebou. Danke für dieses Angebot. Díky za tuto nabídku. Amen. Amen.